jak tam v hlubině bylo krásně. Když přišli dolů, vedla jí vodní paní do svého křišťálového paláce. Stříbrný a zlatý písek pokrýval stezky. A z mušlí zářily na ně křišťálový blesky. Mezitím se zleno kadeřový víly vznášely. Když královna vstoupila do paláce, spatřila uprostřed chladné síně na zeleném koberci liliemi a růžemi kolem posetém ležet krásného muže, byl mrtv. To je tvůj otec, pravila smutným hlasem vodní paní. Když k němu královna přistoupila a celý příběh své lásky vyprávovala. Krásná s pláčem poslouchala. Ty jsi šťastná, dokončila vodní paní svou řeč. Rod tvůj bude dlouho panovat, slávy a štěstí. Já vám budu vždy na blízku, abych vás mocí svou od zlého ochránil. Ještě jednou políbila krásná matku, pohledla na bledé tváře otcovi a provázena vodní paní ubírala se vzhůru, vzhůru z křišťála nového pátve proutkem zeleným rozdělila matka vody a kráska nahoru suchou nohou vyšla. Když se vrátila domů, povídala svému manželovi, který se již všude po ní ptal, kde byla a všichni dobré paní tiché díky vzdávali. Druhý den trvaly radovánky až do noci a nakonec se také na loďkách každý plavali. V tom se přehnula veliká vlna a položila mladým manželům, který na pokraji lodi stáli k nám křídlům. Udivený otevřel, byla plná klenotů, bylo to věno mladý. Králové se mi stálo zabít, a tak oba panovali dlouhý léta slavně a šťastně. Panovali dlouhý léta slavně a šťastně a po nich děti jejich jak to vodní paní předpověděla. Jo, jak to vodní paní předpověděla.